Krásný den, zdravím z Dominikánské republiky a dneska máte možnost získat na vaši vybranou závěrku, ať už je vaše, nebo třeba nějakého budoucího klienta, 5. bodík. A už víme, jsou to neauditované účetní jednotky, malé a mikro tedy, už víme, jaké máme mít správné řádky rozvahy, už víme, že se nezveřejňuje výklad zisku a ztrát. A teď se zaměříme na přílohu, která je další součástí účetní závěrky. Příloha se řídí paragrafem 39 vyhlášky číslo 500 pro podnikatele a není tam těch požadavků mnoho. Prosím vás pěkně neubírat, ale také nepřidávat. Rozhodně tam nepatří třeba daňové přiznání nebo něco takového dalšího. Ale já bych se ráda zaměřila na odpisy. Prosím vás pěkně, má tam být metoda odpisu a já se na ní vždycky zaměřuju a dívám se zejména na budovy, myšleno na zděné budovy, protože ty tady určitě nás přežijí a ta doba odpisování by měla být minimálně 80-100 let. A obvykle se setkávám ze 30 nebo ze 40, no a teďka naposled jsem viděla 25, tak prosím vás pěkně, pokud jste si něco takového zanesli do účetnictví, tak ta účetní závěrka, ten vlastní kapitál je zkreslený a není dobře. A je to zralé na opravu a je tam chyba, takže to je můj bodík číslo 5. Jakéže máte odpisy v příloze účetní závěrky? Jakou tam máte dobu? Moc vás zdravím a těším se na další díl.